Čas od času si určitě každý z nás postěžuje na dopravní situaci ve městě. Ta by se ale měla brzy zlepšit alespoň na jedné z libereckých křižovatek. Křižovatka ulic Švermova, Žitavská a Jungmanova trápí místní dlouhodobě. Jedná se o komplikovanou křižovatku kousek od viaduktu. Tam dochází ke kolizím. My o tomto místě víme už dobře 10 let a proto máme zpracovanou projektovou dokumentaci na úpravu této křižovatky, že by se tam rozšířily a přidaly pruhy pro odbočující auta a celkově by se zvýšila kapacita této křižovatky. Náklady na realizaci stavby sahají takřka k 8 milionům korun. Tuto částku ovšem nebude město platit samo. To jsem rád, že se nám podařilo jednání s investory v té lokalitě. 2 miliony korun by se měla podílet společnost, která bude revitalizovat bývalý areál textily na bydlení. A 2 miliony korun by se měla podílet společnost Finapra. Naše firma jako soukromý investor připravuje revitalizaci areálu v Ostašově a pochopitelně nám záleží na tom, aby fungovala městská infrastruktura v nejbližším okolí, tak jsme se s městem dohodli, že na rekonstrukci této křižovatky přispějeme. Úpravy na křižovatce by měly začít letos. Dalším krokem, který by měl v tomto místě na pomoci ke zlepšení dopravní situace, je rozšíření přilehlé Žitavské ulice. Tak, aby tam vlastně vznikly 2 plnohodnotné pruhy, protože dneska je to sdílený pruh tramvaj, osobní automobily a dochází tam dole v té zatáčce ke kolizím. Ale to je hudba další budoucnosti a spousta peněz. S touto reportáží se s vámi loučím i já. Další zprávy z Liberce vám přinesu opět za týden. Do té doby se mějte krásně, na viděnou.